try. And if you make my baby cry, I'll bust you in your eye. Gonna put in work, gonna make it happen. Ain't no way you can tell. Otevíráme za minutku lidi, tak házej, Jorge! Aha, jo. Podepíše. Děkuju, ještě rád podpis. Bych, Jorge, ale musím dát zákazníkům, co chtějí. A v tuhle chvíli jsem to já.